Takže dobrý den, diváci, nazdar lidi. Čau, kolego. Čauky, Tohle video vychází trošku zpožděně, než jsme čauky, plánovali. Měli jsme menší potíže s technikou. ano. Tak. V minulém videu jsme říkali, že nám můžete psát do komentářů, typovat si, čím budeme, co jsme sehnali potom na sklízení brambor. Přesně tak. A abyste nám to psali do komentářů, že vás pak zmíníme ve videu. Tak jediný loajální fanoušek, ne, to ne, si dělám srandu, ale jediný, kdo nám napsal komentář, tak byl Vojtěch Čipera F7S, který napsal vyvorávačkou, Což což má v podstatě pravdu, akorát, ale jakou ano, vyvorávačkou? to jsme chtěli upřesnit, To jsme neupřesnili, no, ale děkujeme ti, Vojto, že jsi nám takhle napsal, vážíme si toho ano, přesně a tak. klidně nám piš dál, budeme za to jedině rádi. To teda jo. Tak a ty vůbec netušíš, co já jsem tady dělal, když jsme netočili. No, nevím, protože ta chyba na té technice byla na mý straně a já jsem to celou dobu řešil. Takže opravdu nevím. No, takže, za prvý, jo, sleduj. Juhu, Můj běžíme. traktor je dost špinavý. A co je Ty. za ním zapřaženo? Kso. Ha, bluh a pěkný. Tak, ten už jsme měli, akorát jsem ho potřeboval znova. Tak, A když jo. tady se skočí za mnou dolů, Čampe. tak tady máme kousek nový techniky. Ty kokso, za tím dobem, za tě malý, utáhne to. Jo, utáhne úplně v pohodě a byla z bazaru, byla levná. Houby. Jo. Tak. Pěkný, A no. tím pádem jsem se nudil a zkoušel jsem ji, tak jsem si hrál tady. Ještě to není hotový, ale tady máme vyznačený jedno pole. No jo. Jo. A hned tady No. nad ním ještě další. Ty volgis. Takže to tady budeme mít tři docela středně velký pole. Kde seš? Kde tě mám? Jo, tady Za seš. tebou. Takže tohle je potřeba udělat. To jo. A vlastně už to budeme mít, že tady na tom malinkým budeme mít brambory, což nám bude asi zatím stačit. A na těchto velkých si můžeme rozdělit pěstování plodin podle ročního období, aby jsme měli furt co dělat. Jo. Jo, a budeme je moc konečně střídat, plus tamhle to velký, co máme dole. Jo, vlastně, jo. Tak, potom ještě od posledního videa, co jste viděli, tak si určitě všichni všimli, že tady nemáme to silo, co jsme tady postavili, To bylo špatný. protože bohužel bylo nefunkční, ale na bazaru jsme našli za odvoz Pěkný. tohle to starý velký zrezlý, který funguje, Jo. doufejme. Takže to se tady změnilo a pak se tady ještě změnilo tohle. Hrál jsem si s krumpáčem a vykopal jsem zemlianku na brambory. Jo, tady A jo, dovnitř, tohle. dovnitř nepůjdem, protože se mi nechce. Ne. Tak. Tam je to fujky. Jo. A pak se tady ještě změnila jedna věc. No, A to jaká? už jenom proto, že jsem chtěl utrácet peníze. Koupil jsem si Ajej. velký úl na včely a prdnul jsem ho sem do skály. Oh, pěkný. Oni nám tady budou opilovávat to, plodiny Kytičky. a budeme mít více medu. Teď Jinak. koukám, ta pšenice ozimná už pěkně vyrostla. Jo, už roste velice hezky a já už se těším, až bude hotovo. No, musíme ušetřit na kombajn. No, teď já v každou chvíli, co mám čas, tak tady běhám po mapě a kradu stromy. Jo. No, a ještě se, a teďka máme dvě možnosti, co budeme dělat. Buď půjdeme udělat tam ty pole. Pardon. Ty kokso. A nebo můžeme jet sem nahoru, jestli poběží za mnou. No běžím, ale já jsem nějaký pomalejší. Hele, Sanka, a dvě, pat sem, Kde? oho, tady běhaj. To ty teďka nevidíš, to když je vidím já, ty také taky nevidím, to No je takhle. zajímavý.
je strašně zajímavý. Kde seš tady? Tadyhle. Když poběžíme sem nahoru, já tam doběhnu a ty pak přijdeš. To už jo. Já se trošku zpomalím. Takže já nevím čím. No to taky nevím čím. To zjistíme. Jo. Tak. A tady nahoře. Ahoj. Oj, čau, to je maraton. Měl bys začít víc běhat. No to jo. Tady nahoře se mně líbí ten obrovský volný prostor. To je pěkný. A je mi líto ho třeba sdělat na pole, když pole můžeme mít i v kopci. No, přesně. Tak tadyhle vlevo bych si představoval, že bychom si někde udělali farmu, jako domeček postavili. U toho nějaký tu garáž na traktory. Jo. A třeba sklad na seno, slámu. To jo, to by šlo. Jo, a tyhle věcičky. A prostě si to tady udělat fakt hezký. Sehnat prachy, vydělat nebo načítovat, jedno z toho. Jedno z toho, no. Jo, a prostě si to tady fakt vypiplat, věnovat třeba jeden celý díl tomu, že stavíme prostě, kam lezeš. Věnovat jeden celý díl tomu, že to tady budeme prostě dělat hezký. A tadyhle na druhé straně, protože tady je víc prostoru, tady to vede až na konec mapy, tahle louka. Ta vede hodně daleko. Tak tady bych třeba postavil slepice, ovce, kozy, krávy, koně nebudu stavět, na koni jezdit nebudu, i když tady by se to hodilo. Tady jo, no, tady by to bylo dobrý. No, takže taková by byla moje představa. Co ty na to říkáš? Což jako je to dobrý, ale to je dál dlouhá, dávna, dlouhá budoucnost. Myslíš? O, podle toho, jak budeme rád, no. Hele, Jo. stoupni si tady vedle mě a koukej stejným směrem jako já. No. Mě něco napadlo. Ram, pam, param, pam. Tam něco vyroste. Chceš něco ukázat? No. Jo, my tenhle pozemek ještě nevlastníme. Tady nic nevyroste. Tak tady se vyroste. Ten zklamání. Jo, pro mě velký. Kde Drepujeme. nám vlastně končí pozemky? Já ti nevím. Jaj, kolik stojí 20? No moc, 1 700 000 stojí. Tak nic, tak dneska nic nevyroste. Nevadí, Tak nevadí. bych šel asi něco dělat. Jestli chceš, můžeš si koupit voračku. Tu malou, jo. Jo, máme tam za 700 000 krásný kultivátor, který může taky vytvářet pole, ale neutáhneme ho, nemáme na to traktory. A jej. Ty pole budeme dělat ale měsíc. Jo, proto jsou tam dvě, pro každýho jedno. 100 půl metrů To nemá ani voračko. půl metru. Jo, počkej, já jsem chtěl kouknout. Tak, šup, uděláme z tebe manažera. Kup si, co Jo. chceš, ale pak mi nebreč, že to není dost výkonný traktor. Ne, to asi zkontroluji výkonnost. Hele, No? teďka je v akci Akce. v Oh. prodej použitých vozidel. Zetory. Zetor 72 a krystal za 400 litrů. To je lepší než Krista, ten má 80 koní a ten Zetor má 77. No, když to má napsaný v názvu. Cože? Krystal má 80. 80 koní. A Zetor má 72 a 77 koní. No, tak krystal má víc. No, když říkám, když je Je lepší. takhle. A Zetor, a tam ten Zetor, ten 77, 77.
Tak to je No. za 600 tisíc, je dražší. No. Člověče, já přemýšlím, že bych si toho krystala to. Což to jo, ale opatrně, protože bude zatím potřeba udělat nějaká oprava, jo. Ale kup ho, když tak No, si. což to jo? Nebo kup to, nebo ne, kup si ho, ale kup ho jako nám. Já se mrknu nějaký pluhy. Jo. Dozadu. Hele, a co je lepší na krystalovi? Široký rozchod zadních kol se závažím nebo jenom závaží dát? Ten široký rozchod, to je lepší to, že jako máš větší stabilitu, si myslím, já teda z mé strany, já nevím, já jako abych zase, čekaj, já se na Jo. to mrknu. No tak ho tam dáme. Dopředu přední závaží. Přední závaží dáme asi. To ne, to je moc. 290 kg bude stačit na předek. Nebo 500 pade. O, dej tam to silnější, radši to těžší, pro jistotu. No, máme na výběr ze tří. 180, 290 a No. 555. Máme tady hodně kopce. No, tak dej to střední třeba. Já bych taky šel zlatou střední cestou. Víš, co mě štve? Co? Že ten troj, ten vlastně pluh, ten trojradličák, tak ten No. neutáhnem. Teď momentálně ještě. Krystal má 59 kW, 80 koní. No to jo, ten to utáhne, ten utáhne i ten poslední. Je to teda, neutáhne. To má akorát 59, 80, 59 kW, 80 koní, to je jen Jo. tak, takže to je to. Ale tady ten troj, ten vlastně předposlední, ten zelený, i ten zelený, No. zeleno-žlutej, tak ten by utáhl. A půl metru. A tady ten má 300. 0,3. Šiši. Jo, tady ten pluh myslíš, jo? Ten kultivátor. Malinkatej. No. Hele, člověče, akorát já mám takový problém. Já jsem se trošku rozvášnil s těma úpravama. No já ten pluh nemám koupený, viď? Asi, já jsem ti ho nekoupil. No kup to prostě, kup toho Zetora, kup ho, to bude potřeba No. každopádně, kup ho. Já potřebuji 39 tisíc a nějaký drobný. Ještě tak nějaký strom uděláme. Štěstí, že stromy můžeme krást i ze sousedovýho. To je dní štěstí. Co to je tohle, to kurně, jak je to, co to je pomenovaný? Jo, aha, no to je debilně pomenovaný. Tady máš zvedněte paže, typ 1, typ 2. Víš, co to je? Ne. Zadní šavle. Jo, aha. Teď přemýšlím, který jsou lepší. Takový ty samozajišťovací, co mají jenom hák ze spoda. A nebo ty klasický, jak mají tu díru v sobě. Asi ty, co mají tu díru v sobě. Ty jsou Asi jo. lepší. Ty se tolik nevyčochtají potom. No. Asi ne, no. Necháme. No, dám tam je. Ten nadsten. Děkuju. Jedeme dále. Čekám, až se to odečte. Co se odečte? No, peníze. Jo. Já si ještě upravím volant. Ale já si vezmu ten očálka, ten český. Ten má 0,5, ten má půl metru, ten má větší záběr. A utáhnu ho krásně. Jo. A je levnější za Ty 30 brďo, mně se líbí tisíc. ta zkrácená kapota na něm. Jaký je rozdíl typ úplně na to velký, malý, velký, malý, velký, malý. To neřeš. To nemusíme Dobrý. řešit. Já se ho koupím. Jo? Doufám, že ti Hele, to a bude ono to stačit. už může mít čelák, ten krystal. Fakt? Jo. To je paráda, to se nám pak bude hodit. Sakra, ty jsi furt v obchodě. Mě se to za to. Mě se to buguje. Jo, jsem na tom špatně. Jak kolik?
730. To je 100 000 pomalu. Tak nic, no, tak já si něco od ten upevňovač dám pryč. Na čelák. To kdybychom chtěli se na to vydělat, tak to bude jenom celý video o nějakým kácení blbých stromů. Ale teď mi to běhá už rychle. Ty kokso, jak je to možný? Jsem vystoupil z tatolu, z tatolu, tatol, tatol. Juhu. Mňau, běhám tu do Tohle kola. taky neupravil. Jo, hele, už na to mám, ale nezbyde nám vůbec nic. To nevadí. Začínáme od nuly přeci. Už ho tady mám, kluka. Ty jo, ještě, to je pěkný. Jo? Ještě jsem popojil. No to jo, no. Jak by si skončil na mě? Ty A jo, já přemýšlím, co s krásnej. tímhle mým traktorem teďka. Já od něj odpojím to. Ale nebo ho tak prodej, proč bude mít 3? Což to je ale já bych ho nechtěl prodávat. Tak ho nech. Ne, k čemu? Nevím. Stromy tahat nemůže, On to čelák nemá, ne. vlek s balíkama neutáhne už do kopce. Ne. Já ho pošlu do světa. Mám Tak ho jo. rád, ale byl tady s náma od začátku, má odpracováno svoje. To si píš. To má. Já ho ještě vezmu tady na rampu. Zkontroluju ho před prodejem. Opravit není potřeba, ještě stav je na tom velice dobře. Tak, utíkej do světa. No a je to. Ani to nebolelo. Kecám, bolelo to hrozně. Ty Tak. jsi zase v Teď obchodě. ty... Jo, ale teď ty máš ten samej pluh, co mám já. Pak. Jo. Aha. Šálek PN2 pomlčka 300. Já si myslel, že máš ten modovaný, ten poslední, předposlední. Počkej, já se musím podívat. Který myslíš, pluhy? Předposlední. Ne, nemám. Ale teď už na něj mám výkon. Teď už jo, teď bys mohl vzít ten 3. Veď. Takovém. Kolik ty máš kilowatt? Já mám kilowatt, já ti to i hned povím. Já mám kilowatt 55 koní, takže kilowatt, já nevím, 30 kilowatt, Jo, nebo 35. 35, no Asi. no. No, ty bys mohl hledat ten dvouradličný, ten má 0,3. Tady ten má 0,5, ten je lepší u toho šálka. Já mám 80 koní, viď? Teďka. Jo. Ale 8. bacha, nebral bych to úplně na krev, jo? Já to nebudu brát na krev. Vemu ten tříradličný od toho, od Lizardu. Ten je takovej pěkný a není zas tak drahej. No, jasně. A vyjde nám to. Já jsem ten svůj ještě neprodal. Jako prodej, to nemá cenu. No, teď. Pardon. Pohoda. Ty máš úplně novej, tak já to. Snad se mi to povede prodat. No já když ho používám, tak by ti to nebylo Jo, správně to, tak no. je to dobrý. Když to Tak. je, by napsal, že to zařízení je používané. No. Tak a časem si toho krystálka hezky vylepším. Nebo vylepšíme. Ale co jsem na něj prostě chtěl, tak dlouhý blatníky. Za ty Jo. jsem peníze vyhodit musel. Což to je ono, to je pěkný. Ještě jak tam hezky plácej. Jo, to je pěkný, on mi se taky líbí. Ta animace udělaná. Jo. Animation. Který pole děláš? Vrchní, spodní? Vrchní. Vrchní. To menší, protože má malý pluh. Ono je menší? Jo? Já jsem se snažil, aby bylo stejný. O dost menší. Tady teda máš na tom větší máš to dvakrát rozdělený, nevím proč, ale... To mi nevyšla rovina, tak jsem ji pak dodělal. Je takhle. Tak jo. Tak Hej. jste viděli pár našich blbejch keců, všechno jsme vám ukázali a teď si hodíme timelapse. Jo, konečně. Čauky. Čau.
Tak máme hotovo, konečně. Jo, konečně. Políčka ještě jsou. Jo, on svítí. No, protože já to nevidím. Jo, tak, já to mám hotový. Tohle zastavíme, aby náhodou jsme neudělali pole ještě někde, kde nechcem. To se nějaký šparka stalo. Jo. No, políčka jsou připravený, to je paráda. Tak. Jo, aha. Tak. Taky se netrefil, viděl, taky ne, neboj. Ne, já se trefil, ale měl jsem vyplý zetkou už. Aha. Tak, jenom to asi zaparkovat, co? Jo. Ty to jedeš zaparkovat a já jsem to po koupi ještě neopravil a koukám, že to má namotáno 7,9 hodiny. Ty brďo, to je slušný. Takže půjdu vyměnit volej minimálně. To asi jo. A pár dalších věcí. Voračku zahodím tadyhle. Vydám. Tady ji dám takhle hezky mezi stromy. Tady to takhle ke stromu šoupnu. Tak. Ta tam krásně nebude vidět, až ji budu hledat, tak mi ji připomeňte, kde ji mám. To je pravda, to by ho hodně by vidět. Ta tvoje jo, ta je červená. No to moje jo, ale ta je tvoje jo. No. Tak. Tak. Šup. Tak a kolik bude stát oprava? No to by mě jaký zajímalo. Tož to uvidíme. 20. To docela jde. Ale kdybych ho chtěl natřít, tak to bude stát 96. Ale na barvu to nejezdí, že ano. Hlavně, že ho máme opravený. Tak. A můžeme makat. No, ale tím bychom to tady asi dneska mohli ukončit. To asi jo. Máme toho dost. Hlavně, teď jsem si všimnul. Pro ty z vás, kteří si toho doteď nevšimli, tak když se podíváte do pravýho horního rohu, ano? Nad peníze, tak tam vidíte, kolik je právě hodin, když to natáčíme. Jo, to je pravda. Takže máme toho dost, ale teď to tady ukončíme a v příštím videu můžete sledovat, jak budeme sekat trávu, budeme dělat balíky a takovýhle sázet. Blbinky. Asi už je sázet, ano. Protože je březen, tady už je ukázána, jakože se dá sázet, jo? Jo, už se dá něco sázet, takže v příštím videu budeme sázet a ve volném čase sekat trávu. Jo. Tak se mějte hezky a děkujeme všem. Mějte se. Čauky. Ahoj.